Mně připadá docela zajímavé to, že já dneska dost často si kladu tu otázku, že je zajímavé, že po 22 letech stojíme před potřebou emancipovat střední a východní Evropu. Protože možná jsme dneska kousek dál než před těmi 22 lety a s těmi německými partnery v SPD poměrně dost komunikujeme, ale to téma, které jsme měli mezi českou sociální demokracií a německou, to bylo naposledy právě to, co udělat se střední Evropou. Já bych vás chtěl upozornit na jednu věc, vážení přátelé, že tato krize, ta krize, která je kolem, a současná politika úspor v Evropě vládí do vlasti nejenom Řecko, ale i ostatní země okraje Evropy, střední a východní Evropy a jihu. A je to docela vážná věc, protože ta politika může vést k tomu, že se skutečně ty země na okraji toho jádra stanou jenom zdrojem levné pracovní síly a že prostě, chápete, tady si někdo myslí, že jsme vstoupili do Evropy a že tam jsme jednou proždy. A já vás ujišťuju, že ta krize znovu otevírá nebezpečí, že se staneme přívěskem Evropy. A pokud nebudeme mít vládu, která bude schopna víc než jenom pasivního čekání, jak to dopadne a jak se zase přiživíme na tom, když to kolo se začne točit, tak se nám opravdu tím snáze může stát, že se tím okrajem Evropy staneme. Takže ta otázka, to, co tady vlastně otevřel Walter Komárek, že za určitých okolností se staneme jenom přívěskem, a že ten listopad to vlastně nevyřešil a že po 22 letech jsme předtím znovu, to je pro mě dneska jedno z nejsilnějších témat. A já se obávám, že pokud to nedokážeme jako sociální demokraté zvednout, tak si to tady ani nikdo snad neuvědomí. Jako chápete, opakuji, to, co stačilo před krizí, v roce před rokem 2008, to zítra stačit nebude. Ten růst na 5-6%, který tehdy byl založený na tom středním, na tom zpracovatelském průmyslu ze střední mírou přidané hodnoty, tehdy to stačilo na těch 5-6%. A já vám prostě říkám, že ta krize všechno mění. Zítra to stačit nemusí. A to proroctví, že nás čeká úpadek, to si můžete přečíst v článku Nikola Rubinyho, který byl uveřejněn tento týden v Hospodářských novinách, to je ten ekonom, který proslavil se tím, že tu krizi jeden z mála předpověděl. A ten píše zrovna o chystaném úpadku střední a východní Evropy. Právě v důsledku krize, jestli se bude realizovat tato politika úspor, která jako důsledek má recesi. A ta nejvíc dopadne na nás. Chápete, s těmi reálnými mzdami, o kterých tady mluvil Walter Komárek, to jsou, rozumíte, my nemáme zdaleka taková majetková aktiva, jako ten bohatý zápas a jádro. My znovu jsme ho kdyby na začátku toho procesu jít do Evropy. Akorát tady se to moc nechápe. Mně to připadá, že tohle, co jsem cítil v tom vystoupení Valtra Komárka, mi připadá silné a právě dnes mi to připadá velmi, velmi podstatné. A jsem rád tedy, že i Walter nakonec té minulosti upozornil na budoucnost, protože pro mě to, co nesplnil ten listopad, nebo to, co nedokázal udělat ani on, ani ta politika potom, tak to bohužel stojí před námi jako nedodělaný úkol. Velmi těžký.